Ahoj lidi, tady Strohanky a zvítám vás u dalšího videa z Shakes and Fidget. Je trošku pozdě, takže tohle video bude kratší než to včerejší a to mnohem. Přijde chvíli, já tady jenom stumím televizi. A začnu mluvit hned. No, nemůžu najít ovladač samozřejmě, tak stumím tím druhým, dobrý. No, dneska tohle video vlastně, co tady vidíte, vidíte náš pokus o 47. podzemí. Vím, že ho nedáme, protože prostě jsem si jistý, ale těž chci vidět, jak si stojíme teď a jak dlouho vlastně budeme muset čekat, než se vůbec bude mít smysl pokoušet to podzemí zkoušet znova. No. Takže teď to bude rychlý a to jdu takhle další ovat. Ještě řeknu jednu věc, konečně jsem dneska dal 100 level na 117, takže mi snad zítra padne klíč od záchodu. A já budu moct začít splachovat ty věci, co mám v inventáři. A začít si třeba šetřit lahve, nebo vyměňovat ty epiky strašně starý, co mám na sobě za nějaké lepší věci, takže se zároveň posílím docela o dost. Pak nebudu muset klikat tolik hub, vlastně o tom víkendu. Takže to je super, no. Jsem rád, ale těším se na no, těch 14 dní, jako, no kolik to je, no 14. To je paráda, no možná nevím, že možná bych jsem jakoby přemýšlel nad tím, že bych tady prodloužil ještě a prostě do 150, no 100, no 145 třeba a pak rozsekal 90 celý. Ale nevím, no, jestli jsem bych chtěl čekat tak dlouho a hlavně jestli to vydržím už tak dlouho čekat. A zase stalo by to za to, no, tak uvidíme. Jako přemýšlel jsem nad tím, radši s tím nepočítejte. Ale jako video z těch podzemí na 17 určitě bude a teď jenom jde o to, jak dlouho čekat. Takže klidně mi napište do komentáře názor, jestli mám počkat díl a udělat pak video, že s tím sice, že mám jako 33 podzemí udělaných, ale už udělám všech 90, takže jich dám třeba 67, možná i víc, protože jakoby pochybuju, že nedostanu nějaký levely určitě za ty podzemí. Takže když počkám na těch 145 třeba, tak bych mohl dát fakt těch 90, možná i 91 třeba, kde mi padly nějaký lepší věci a stalo by to za to, no. Tak uvidíme, no. Napište mi do komentáře, co to myslíte a já se třeba na základě toho rozhodnu, jak to bude dál. No a teď jsem teda domluvil a jdu konečně to takhle přeskakovat, protože jsem docela unavený a chci si teď lehnout. Takže tohle bude fakt krátký video, přesně jak jsem říkal. Ale jako jsou to 380, no. A jako neubírám jim moc, teda. Jsem zvědavý, jestli uvidíme bose aspoň. Ale ne, myslím si, že ne teda. No ale jakoby teď jsme teď 300. Pipoun hezky. Starečka to dokosila, no. Pěkně, pěkně. Pojď. Třetí cool. Yes, nice. Tak ten to rozsekal úplně. Tak si kule ubrala tak slušně, tenhle no, dobrý, bobluďák pěkný, ambit, yes, nice, bílá paní, pěkný, navav, se ukáž, pěkně taky, ale tak boss je tady pravděpodobně, ale jako určitě se k němu nedostanem, a jsem zvědavý, jak budem daleko od toho. Podle mě dost, no. Tak, no já jsem ubral málo. Když se blížíme ke konci, zbývá už jenom pár lidí. Ale jako určitě to nedáme. Ale jsme docela blízko, jako na to. Jakový skok jsem čekal. No jako dopadlo to přesně tak, jak jsem očekával, nedali jsme to, ale jako je to jedno monstrum prostě a pak boss, no.
což jsme prostě bylo dost těsný, jako čekal jsem, že to bude mnohem horší, jakože zbyde třeba pět monster a boss prostě, nebo něco takového. Ale že to je jenom takhle jedno monstrum, to by to čekání na to 47 nemuselo být možná ani až tak dlouho. Že třeba za půl roku. Co takovýho? Budu mít snad přes 320. A i ostatní se dost vevlou. Tak se to pokusíme znova a to určitě budu natáčet, pokud mi to nespadne teda jako u toho prvního videa. Aspoň, že teda u tohohle to teda bylo, no, jsem rád. A to teda ode mě všechno, já se s vámi loučím, je to takový kratičký video. A to se omlouvám, ale tak to včerejší zase bylo až moc dlouhý. A já už jsem prostě teď unavený a chci si pustit televizi a usnout u ní. Takže se mějte hezky. A děkuju za každé shlédnutí videa a za každý like. A budu moc rád za ty komentáře. Napište mi, co si myslíte o tom se 17. A jestli mám počkat díl. A prostě jakoby fakt třeba těch 100, 140, no těch 40 levelů by trvalo fakt dlouho. Jo, by the way, tady máme bonusy na max konečně. Že tady jeden člověk dal houby. Jsem moc rád. Že máme parádní bonusy, teď už vlastně budeme šetřit na podzemí, protože to určitě další dáme, ještě to pátý. A šestku, no to nevím ještě, to asi ne. Ale já už se teda s vámi loučím, dobrou noc a jsem unavený jdu si lehnout, takže všem děkuji za shlédnutí a mějte se hezky.